Čau, já vás vítám u nového videa a často dostávám dotazy na to, kolik mám vlastně kol, nebo k čemu ty jednotlivý kola vlastně slouží, proč tolik kol a tak dále. Takže dneska mám tady sebou celou svoji flotilu a budeme se na to podívat a o každém z těch kol vám něco povím. Tak v první řadě, prosím vás, mějte na paměti, že jsem profík, takže to ježdění na kole je vlastně moje práce. Takže jsem samozřejmě strašně rád, že mám šanci mít tolik skvělých kol na všechny možné disciplíny, tak jenom abych nedostával nějaký hejty moc za to. Takže mám tady v čepici připravený papírky od každého toho kola. Jeden, vždycky si to vytáhnu, takže to pořadí těch kol bude náhodný a nastavím si vždycky dvouminutový časovač, takže dám vám dvě minuty informací o každém z těch kol a vlastně stavbu každého toho jednoho kola jste mohli už u mě na kanálu vidět, takže pokud vás zajímají ty komponenty a takovéhle věci, tak se podívejte na ty předchozí videa. Dneska by to mělo být spíš o tom, k čemu ty kola používám, k čemu jsou dobrý a možná i nějaká rada pro vás, že jaký kolo třeba nebo jaký typ kola si vybrat. Tak jo, pojďme na to a já vyberu první. Se nedívám a bude to. Začátek. Počkej, už mi to tady padá. Je to. O, dirt. No tak to se hodí. To je ideální. Takže spouštím čas a pojďme se pustit do prvního. Jedem. Takže tohle je moje dirtový kolo Rose Bikes The Bruce a je to kolo, který používám ze všech těchto úplně nejvíc. Je to moje závodní kolo na dirt jump, slope style, na ježdění na pump tracku a ve skateparku. Takže tohle kolo je opravdu postavený tak, aby se na něm dělali triky na skákání a tomu odpovídá vlastně všechno, co na tom kole je. Z dnešního pohledu jsou na tom už vlastně malý kola, 26 palcový, to je právě proto, aby to bylo obratný, hravý. Zdvih vidlice, normálně se vozí 100 mm na dirťáku, já mám radši trošku vyšší vidly, takže já mám 110 mm. Co se týče tlaku, tak ta vidlice je opravdu hodně natvrdo, tak aby pobírala jenom ty největší nárazy na dopadu, aby mi zbytečně to neubíralo energii jak ve odrazech, na dopadech a při různých těch odrazech. Stejně tak mám docela vysoký tlaky v kolech. Já vozím kolem 4,1 atmosfér a je to stejně tak proto, aby to kolo opravdu rychle jelo a aby to prostě na těch skokách frčelo. Co se týče převodu, tak na tomhle kole je takzvaný single speed, to znamená jenom jeden převod. Tohle kolo je opravdu funkční na to, na ten svůj účel, takže není potřeba tam přehazovat, je tam jeden převod, takhle to funguje. Hrozně důležitá věc u dirtového kola je možnost protáčet řídítka, takže tady mám teďka klasickou hadici, dřív jsem vozil twister, do toho teďka nebudu zabředávat, tak aby bylo možné provádět ty různé triky, bar spiny, tail whipy a tak dále. Ta geometrie je opravdu hodně krátká, kratoučká zadní stavba, relativně i krátký předek, všechno kvůli těm trikům. Tak jo, čas je u konce. Takže pokud hledáte kolo na skákání, na dirtech, ježdění na pump tracku, ve skateparku a tak dále, tak takovejhle dirťák je přesně to, co byste měli hledat. Tak pojďme na další. Dirťáka máme za sebou. A další bude. A gravel bike. Pojďme se podívat na druhý kousek. Spouštím čas. Takže tohle je gravel bike Rose Bikes Backroad a je to vlastně nejnovější kolo z těch všech, který mám. To video, jak jsem ho stavil, jste mohli vidět relativně nedávno.
Ty gravel bajky stojí v podstatě někde na pomezí horského kola a silničky. Je to taková obdoba cyklokrosu a vlastně hodně populární typ kola v dnešní době. Tohle kolo je opravdu skvělý na přesun z bodu A do bodu B. Má to karbonový rám, takže to kolo je lehoučký a suprově jede. V podstatě důležitý rozdíl oproti silničce, na to se lidi hodně často ptají, jaký je rozdíl mezi gravelem a silničkou, tak samozřejmě velmi důležitý jsou širší pláště a v mém případě i docela široký řidítka. Tyhle ty věci opravdu dělají velký rozdíl, pokud jedete po nějaký nespevněné cestě a tak dále. Přitom to kolo jede hodně podobně jako silnice. Ale důležitý rozdíl je i ten, že ty gravel bajky mají takovou trošku pohodlnější geometrii. Většinou ty řidítka jsou trošku vejš, takže není to tolik jako závodně laděný jako ty silničky. Ty gravely jsou možná pro takový normální lidi na to ježdění trošku vhodnější. Tomu odpovídá i to zpřevodování. Já konkrétně tady mám sadu GRX, to je 1x11 převodů, takže to se trošku víc blíží těm horským kolům, tomu standardu, co se vozí na horáčích dneska, ale musím říct, že tohle to mi docela vyhovuje, je to jednoduchý, jak samozřejmě na údržbu, tak při té jízdě člověk nemusí řešit to přehazování z velkého malého talíře vepředu a ve většině případů to naprosto stačí. Já jsem tohle kolo používal hodně a už máme konec, tak to bylo rychlý. Já to dořeknu. Já jsem tohle kolo používal hodně při tom návratu po zranění a tohle kolo mám na takový ty tréninkový účely, takže nepoužívám ho tolik jako ty ostatní, ale jsem strašně rád, že ho můžu mít a ty gravely jsou fakt zábavný. Tak pojďme do třetího. To bude freeride. Tak spouštím čas a pojďme do toho. Takže tohle je moje freeridový kolo Rose Bikes Soulfire a tohleto kolo prostě čistě patří do bike parku a zvládne to nejdrsnější zacházení a všechny terény od Kálnice po Whistler. Tohle kolo mám fakt hodně rád. Jak jsem říkal, je to opravdu kolo do bike parku, takže tam, kde je lanovka, kde člověk nemusí šlapat do kopce, a to hnedka z několika důvodů. To kolo má fakt docela velký zdvih, vzadu 180 nebo 190 mm, má to tady jako flip chip, takže dá se to měnit, a vepředu taky 180 mm. Takže spousta zdvihů na ježdění z kopce, na velký skoky, na ten nejdrsnější terén. Já mám na tomhle tom kole single speed a to právě proto, že na tom jezdím hlavně v bike parku a nezávodím na tom kole, takže nepotřebuji přehazovat, takhle je to kolo přece jenom o něco jednodušší, lehčí a je tam zase o trochu míň o co se starat. Hodně se mě lidi ptají, proč nemám jako sjezdový kolo nějaký, tak já si myslím, že pokud jezdíte v bike parku, tak takovýhle freeridový kolo je přesně pro vás, protože ty sjezdový kola jsou dneska opravdu taková Formule 1 a ty kola jsou jako super dlouhý a ta geometrie je opravdu extrémní, když to tohle kolo je trošku takový přístupnější a dá se na něm i víc skákat, víc se vyblbnout. Jak jsem říkal, to kolo je fakt na prasení, má to veliký ty čepy, takže je super tuhý. Mám tam na tom samozřejmě velký kotouče, vzadu 180, vepředu 2 kg, takže brzdný síl je tam až. Hodně široký řidítka, nejširší vlastně z těch všech kol, 785, takže v těch velkých rychlostech to má stabilitu. A vlastně v letošním roce ještě tohle kolo čeká na svoje využití. V letošním roce vlastně tohle kolo ještě trošku čeká na svoje využití a doufám, že nám brzo otevřou ty bike parky, aby jsem i tohle kolo mohl pořádně prohnat. Takže další tady máme Trial. Takže tohle je takovej hybrid mezi dirtovým a street trialovým kolem. V podstatě ten základ je stejný jako na tom mým dirťáku, to znamená rám Rose Bikes The Bruce. A v podstatě ta idea za tímhle s tím kolem byla ta postavit si něco, na čem bych mohl jezdit
takový ty street trialové věci, které jsou dneska docela populární. A tím, že já mám nějaký trialové začátky nebo trialové základy, tak mi to přišlo docela fajn. Asi bych se zaměřil na ty rozdíly mezi tím dirtovým a tímhle s tím kolem. Takže v první řadě je to nižší vidle, která pomohla trošku dostat ten úhel víc postavený, což se víc hodí na ty trialové věci. Další moc důležitá věc je samozřejmě přední brzda, která bez ní by se ty trialové věci jezdily fakt blbě. Takže ta je provedená hlavovou trubkou, takže i tady mám samozřejmě možnost protáčet ty řidítka, dělat bar spiny, tail whipy a tak dále. Velký a hodně důležitý rozdíl mezi dirťákem a tímhle kolem je převod. Tady je docela lehký převod, momentálně tam mám 22 zubů vepředu, 15 vzadu. Ještě tam potřebuju dát malinko lehčí převod, ale ten lehký převod je opravdu důležitý, je to docela zásadní rozdíl mezi těma dvouma kolama. Další rozdíl je taky tlak v pneumatikách. Jak jsem říkal, na dirťáku vozím přes 4 atmosféry. Tady si nejsem přesně jistý, ale myslím, že tam bylo kolem 2 atmosfér, tak aby to kolo víc drželo na nějakých hranách a v těch technických věcech v malých rychlostech. Jak říkám, tohle to byl takový můj pokus postavit na tom dirtovém rámu kolo, na kterém by se dali jezdit ty technické věci v malých rychlostech, a myslím, že se to docela povedlo a byl jsem fakt nadšený z toho, jak to kolo vlastně nakonec fungovalo. No a na závěr, tady mám ještě svoje endurový kolo Rose Bikes Ruth Miller. Tohleto kolo vlastně po tom dirťáku používám asi úplně nejvíc a je to čistokrevný endurový a trailový kolo. To znamená, na tomhle tom kole se dá úplně v pohodě vyjet na velký kopec své pomocí nebo za svoje, nebo na něm ujet docela dlouhá výška, ale přitom je na něm spousta srandy i na cestě z kopce a snese docela drsný zacházení. Tohle kolo konkrétně má vzadu 150 mm, vepředu tuším 160 a v kombinaci s 29 kolama je to opravdu rychlej stroj. To kolo fakt v pohodě vyjede na kopec, a to i díky tomu zpřevodování. Já tady mám sadu od SRAMu Eagle 12 rychlostí, takže 1x12. Takže těch převodů je tam fakt dostatek, dost lehký na to vyjet nahoru a ani z kopce vám tam většinou nic nechybí. Samozřejmě na enduro strašně důležitá věc, která změnila celkově styl ježdění na horských kolech, je teleskopická sedlovka, tady 150 mm zdvih, a v podstatě na tom endurovém kole už si to bez toho naprosto jako nedokážu představit. Na tomhle tom kole by se určitě taky dalo jezdit do bikeparku, ale na to mám hodnější kolo. Ale pokud hledáte jedno kolo, na kterém můžete dělat víceméně všechno, tak ty endurový kola dneska jsou přesně ta volba pro vás. To kolo zvládne jak bikepark, tak skoro cross country výjížďku, a pokud narazíte cestou na nějaký skoky, tak určitě i na tomhle tom kole se takovýhle věci dají jezdit. Přesně na čas. Tak jo, to bylo trochu povídání o všech mých kolech. Snažil jsem se opravdu zaměřit spíš na to, k čemu se ty kola používají, tak abyste v tom měli jasno, a doufám, že to vyjasní těch spoustu otázek, které často dostávám. Pokud máte jakýkoliv dotazy k nějakému z těchhle z těch kol, nebo ke všem, tak určitě mi to napište do komentářů, budu se na to snažit jako vždycky odpovídat. No a já doufám, že vás takovýhle video bavilo, a příště se uvidíme u nějakého videa, kde budu na nějakým z těchhle z těch kol jezdit. Tak jo, to je pro dnešek všechno a mějte se pěkně. Čus!